Takže to TSO nechává volnost občanů i v tom, jaké chtějí mít školství. Když si půjde v mateřské škole, že vlastně požádané rodiče o to, aby dělal retoriku, aby už nikdy se neopakovala válka, protože to bylo vlastně po té válce, světové první, a oni se ptali nějak, jestli dokáže udělat takovou retoriku nebo bez dětí, tak aby už se toto nikdy neopakovalo. Tak tam smysl nějak byl požádaný o udělání nějaké výchovy, aby děti už neudělali po druhý takovou světovou válku. Tak to mohla být motivováno jako válkou, že? Ale samozřejmě on do toho dal svoji představu a udělal z toho, školství nebo z té školy na Brodské udělal takový institut, že ty děti se těšily do školy. A dneska snad v první třídě se děti těší do školy, ale v těch dalších třídách. Tam sedí v lavicích, kde to vedejí a čtvrtí domů samozpavní. Takže škola hrou, to je vladovské školství a vlastně to je idea Jana Amose Komenského. No a je to vlastní dětem a je to vlastní mužům hrát si. Muži si hrají do smrti, to hraní. Ženy hrají z pravidla nebaví, ale jsou taky takové pravé ženy. Ne? Takže važte si hravostí mužům. To je nejlepší pro mužům. Takže to jsme udělali v školství. Udělali. Já jsem přemýšlel o tom, že vlastně TSO si vlastně samo určí v rámci té kultury škol nebo nějak, že prostě si, jak si, že bude samostatná kultura v rámci. No, možná to bych měl, já automaticky počítám s tím, že každé by se do TSO, tak to bych měl vlastně pronátornost, to ještě není tak seznáme. TSO je založeno na tom, že nemá žádnou centrální vládu, protože každý z oborů, z té sociálního oboru, jako je ekonomika, politika a kultura, má svoje vlastní pravidla. No? A nemůžeme to řídit prostě jednou vládou. Takže v té společném sociálním organismu je ta uspořádání do toho velmiku. Kdy tady máme třeba politiku, tady máme ekonomiku a tady máme kulturu. A každá sféra má jakoby svou vládu. No? Čili tyto tři vlády s tím nějak nespolupracují. Když zase dneska vláda, tak rozhoduje, já nevím, třeba o kultuře, o jaká bude, co bude osnova školství, nebo zda se bude platit dnes školy, nebo nebude ze školy se platit. A současně řeší ekonomické problém, jo? Jak má vyborovat pracovní doba, nebo jaký mají být mzdy a jaký mají být daně, jaký má být to. A srovná o politice, současně ta sama vláda, takže jedno podřizuje druhému a vypíšli samé kompromisy. Jo? Když to v TSO, když se politice postaví jako základní požadavek politiky rovnost mezi občany, no, tak není moci na světě, která by tuto rovnost porušila. Tomu se musí podřídit ekonomika a politika musí tu rovnost respektovat. V ekonomice zase je základním požadavkem podílnictví. No. V ekonomice není zaměstnavatel a zaměstnanec. Není nadřízený a podřízený. I když je tam hierarchie řízení, ale všichni mají podíl na tom, na ten produktu, na té produktivitě té hospodářské organizace, jo? Takže nikdo tam neukradne tu hodnotu a stát tam nedosluje žádnými daněmi, protože ty vlády nejsou profesionální. Je-li třeba řešit nějaký problém, ty základní pravidla pro ty tři sféry jsou uvedeny v metodice, kterou máme na webu, že každá ta sféra má svoji ústavu. Jo? Takže ekonomika, a to řešíme hospodářská. Stanoví hospodářské organizace. Jo? Tak ty stanovy jsou založeny na tom, že každý je podílníkem. Jak na vkladech do té ekonomiky, tak na výnosech z té ekonomiky. Jo? Ve středověku, ve starověku se na tom pracovalo, třeba hodní právo na tom pracovalo, že ti horníci měli podíl nikoli mzdu, čili když se vytěžilo hodně stříbra v Kutné hoře, tak ten podíl byl velký, když se nevytěžilo, tak ten podíl byl malý. No. Co neměl předem určeno nějakou mzdu. Tak něco podobného je ta, co ty stanoví. V té politice to je, tam máme na to občanskou smlouvu, tam je stanoveno, jaké práva má občan, jaké jsou práva lidská, a
obcí má pravomoc, má výkonnou moc, má soudní moc, jo? A navíc má takzvané právo veta. Takže nemůže se stát, že obec odsouhlasí, že mě zboří barák, protože tam chtějí postavit golfové hřiště. Já prostě řeknu ne, ani se tím nebude, že? Ale je to chráněno tím, že tím svým vetem nesmí nikoho poškodit. Takže může dojít ke kolizí, že buď bude poškozena většina občanů mým vetem, a nebo když já souhlasím, budu poškozen já, a tam nastupuje institut náhrady škody, čili ta obec nemusí poškodit tak, jak to vyhovuje mě. Já si určuji míru škody, ukolím, jak je soud. Na pak je ta kultura, která je ryze svobodná, tam patří to školství, tam patří ta rovina, to je to téma, o kterém se dneska bavíme. No? Tak tam, to je ta kultura. Tam nelze stanovit vůbec žádná pravidla, takže pro tuto oblast nakonec vypotili takzvanou autorský zákon. Autorské právo. Autorské právo, jo. Protože to je jediná oblast, kde ten vnější svět může okrát vynalezce, zlepšovatele, autora něčeho, no. Tak to je ochrana tady těchto práv. Jo. Ale na druhé straně zase, aby ten autor nebyl na žádné pospůsob toho, že když architekt navrhne dům, že? Já ten dům postavím a on teďka za každé vstup do toho domu bude chtět vybírat poplatek, jo? Tak to ne. Tak jak je to dneska to, že někdo nahraje nějakou písničku nebo nějaký film, a hlavně u té produkce, u těch zpěváčků, že? A za každé puštění té desky chce poplatek, jo? Nebo toho divička. Tak to už je vydírání tady toto. Tak toto je prostě, tyto tři sféry jsou metodicky propracované, čili řešení tam budou pouze operativní. Jo? K tomu se budou lidé scházet, občané, v podstatě plnoprávní občané, si zvolí svého zástupce, který ho pověří, hele, běž tam a projednáte tento náš návrh. Jo? V ničemu jinému právě není. Projedná tam ten návrh, tam proběhne nějaké hlasování v duchu toho jejich návrhu a tím jeho končí a vláda už zase neexistuje. Jo? Čili to není obsazeno tady toto, jen se tam lidé scházejí operativně a ví něco domluví. Takže není třeba nikoho živit, nevybírají se žádný daně, není pro koho. Radím se tedy kultuře, kde neexistuje tato sféra svobody, neexistuje tam v podstatě žádné zákonodárství, existuje tam jen to, co muž a žena jako plnoprávný občan obcí chce. Jo, je tam plán. Jo, třeba ten institut, jak se dneska už to tak hlavně není, ale manželství, když si schvalovala církev před Bohem, se muž a žena brali, později to přetal stát, že je to pravedníci. No a dneska je tendence u mládeže taková, že žijí na hromádce, nechtějí se vdávat, nechtějí se ženit. Proč? Já si to vysvětluji tak, že nechtějí, aby jim do toho stát mluvil. Že když to manželství se třeba rozpadá, tak teď ty tahání se u soudu a něco na tom vydělávají advokáti a prodělávají na tom rodiče. Ten soud stejně nerozhodne spravedlivě. Tak si vysvětluju tu tendenci mládeže dneska, že na ten institut jako manželství jako refletují. A v TSO taky ten institut neexistuje. Stačí prostě, když se muž a žena rozhodnou, že založí rodinu a je to na jejich vůli. Do toho nemá právo jim vůbec nikdo mluvit. Obec ovšem, spoluobčané, dohlížejí na to, zda to jejich soužití nezbuzuje takzvané veřejné pohoršení. V tom okamžiku jsou spoluobčané poškozováni. Jo? Ale třeba se pouští, já nevím, co to potřebuje. Itálie nějaká. Veřejná. Násilí, nebo ty děti jsou špatně vedení, no? To si lidé všímají, že? A protože mají moc, dneska jich nemá, dneska nemá nikdo moc a tudíž se nikdo rodičům neplete, aby nenarazil, že? Ale v TSO mají občané skutečnou moc. Takže tam ti občané se rychle zasáhnou a tyto takzvaná nezvedená rodinka se ocítá před soudem občanství. Takže jakože by žili v podstatě jako na hromádce,
Je potřeba nějak jako oficiálně to manželství například, nemusí to být na radnici v kostele, ale v podstatě jakoby to společenství, aby no, se tam mění přece nějaké duchovné skutečnosti, když chtějí lidi jako žít spolu jako manželství. Tam příklad korunování Napoleona Bonaparte. On se rozhodl, že se stane císařem, že si pozval papeže a bylo zvykem, že papež dal korunu na hlavu umazanou, že? A jakmile přišel ke korunovací, tak Napoleon tu korunu vzal do ruky a řekl, ne, já se korunuju sám. Nebo, ale to nebyla žádná svátost. Ale tam se mění to biopole, jiný tam vzniká přece, tak to zase nějak... Co je psáno, to je dáno. Ale manželství je přece taky svátost. Tak to neuznává. A když žijí lidé na hromadce, my se rádi, to není svátost? No to není svátost. Je to svátost, ale je tam... Není, protože je tam potřeba, aby se tam změnilo to, aby se vytvořilo to biopole rodiny. Ta láska tam je už, ale není to podepsaný papírem. No, dobře, ale zase, když... Když já se vdávám a přijdou tam mý přátelé a mý známí, něco se tam musí takové proběhnout, aby v podstatě... Ale samozřejmě nemusí to být předmětem sporu. Ve vaší obci přesvědčíte lidi, že ten institut chcete, no tak si ho zavedete. Ale nějaký takový obřad nebo něco je potřeba. Tak si zavedete obřad. To je ta svoboda, že buď můžete žít na hromádce, anebo můžete se vzít. Oficiálně, prostě, jestli chcete papír, prostě podepíšete papír. Jo? To prostě si každý ten občan obcí sám. Říkám to správně. Nikdo ten papír tam prostě. Ten stát to chce mít evidováno. Jo? Já bych skoro řekl jednu věc, že tady se nabízí naprosto ideální příležitost k tomu, aby lidé začali vytvářet skutečné hodnoty. To znamená, že chceme-li prožít, dejme tomu uzavření toho stavu, nějakým obřadem, tak lidé by si měli ty obřady buď to se ponořit do historie a čerpat z té obrovské moudrosti, která tam je, ale nepřebírat to, co nám nabízí ta současnost, protože to je zmatené, to je zmatené. Ale já souhlasím třeba s tím, že by to měl být nějaký proces, že tam dochází k nějaké kvalitě. Jo, jako s tím souhlasím. Ale dejme lidem tu možnost, aby si to vytvářeli znovu. V tom je to obrovské kouzlo, že tady je metodika, základní princip a to všechno ostatní, ten život sám si lidé budou určovat tou svou potřebou, touhou, vědomostí, poznání. Ta cesta k té svobodě, ta je dlouhá a trnitá a nebude vůbec jednoduchá. Osobně si myslím, že třeba to prosadí ten oslavu nebo ten úřad prosadí zejména muži. Když si řeknu sakra, ty se zložení, ale my jsme se nemožrali. Já na to třeba můžu, jestli teď je to třeba tak, jo, že lidi by chtěli dva lidi, kteří jsme opravdu rádi, chtěli by udělat nějaký obřad prostě podle sebe, podle tradic. Ale není to dovoleno, protože stejně musí jít na úřad a stejně podepsat ten papír, který je vlastně úplně jakoby, když mají ten obřad svůj jako naplněný lásku, že jo, tak je to něco jiného, ale není to oficiální teď v této totalitě nebo v tomhle tom uspůsobení státu. Jo, že prostě jakoby, tam podepíšu, klidně, jako není to úplně, jako podle mě je to takové jako zbytečné jakoby ubírání toho krásného, jo, který vlastně jakoby proběhlo v tom obřadu. Dobře, ale všechno duchovné my musíme dovést do toho materiálného. To nám je navíc to duchovno, když to nedovedeme až tady. To je jiná kvalita. To se ženil nebo vdával, ten si vzpomene jistě, co tam ten úředník četl, no? Jak má být si výjelný, jak do smrti. Dodržuje to někdo, znáte někoho, to je naprosto výjimečné, když někdy spolu žijí manželé věrně dokonce celý život. Takže k čemu takový lživý obřad? Nepravdivý duchovno. Ale ten obřad, v podstatě, když já se vdávám, tak já tomu věřím, já s tím do toho jdu, že budu věrna do konce života, že budeme společně. Potřebujete k tomu požehnanému úředníka? Ale v podstatě to není lživý obrat, protože ti lidé do toho s tím jdou, no, že to už nedotáhnou do konce.